Jak vidíte, s vnějškem svého vozu jsem neudělal vůbec nic. A to je proto, že celých 300 liber jsem dal za to, po čem touží každý 17letý. Dunivé rádio s tím, co mám rád. Do cíle jsme měli bohužel 100 kilometrů. To je o 50 víc, než vydrží Jamesův měchýř. Takže když šel čůrat, s Richardem jsme mu auto ještě trochu vylepšili. Určitě tam bude nějaká písnička, co se mu bude líbit. Takže vyndáme toho Bacha Jo. a strčíme tam to. Jo. A teď počkej, schválně, co tam je. Tohle je přilepený. Hlasitost přilepená, přepínání zdroje taky. To je bezvadný. Ale musíme přilepit úplně všechno. Jo. Ale úplně všecko, každý Jo, aby knoflík. to nešlo. Takže až zapne zapalování, Jo. bude to naplno. Úplně A nebude na doraz. stihnout. Bezvadný. A je to. Tomu určitě udělá radost. Jo, jo. Čekám, že mi každou chvíli zavolá James a zeptá se, jestli náhodou nemám dálkový ovladač na to jeho rádio a moje odpověď bude znít ano.